Vás všechny tady mé fanoušky u nového videa, tady dneska máme teda konkrétně hru Chcete být milionářem? Ano, každý snad asi zná televizní soutěž Chcete být milionářem? Každopádně je i mobilní aplikace, kterou jsem si nainstaloval a řekl jsem si, že by z toho bylo dobrý udělat si nějaký teda společný video, mohli bychom se nějak třeba i přiučit, můžeme se něco nového naučit a taky se můžeme taky totálně ztrapnit. Uvidíme, jak mi to teda dneska půjde, něco bych teda měl vidět, něco ne. Snad se úplně tady nestrapním, jdeme rovnou na to. Dám teda tady novou hru a OK, ta znělka, tak to je mega nice. První otázka z 15 teda, OK. První otázka za 500. Kdo je hlavním hrdinou pohádky Mrazík? Za A Kolia, za B Vasil, za C Ivánek a za D Ilja. Tady asi je bez pochybu, Mrazíka dávají každý Vánoce a já ho znám skoro na spomeň, takže dáváme Ivánka. A je to taky správně. První otázka za 500 máme za sebou a máme tady otázku za 1000. Bohuslav Martinů a Věra Martinová se narodili. Moment, tady mi něco nesedí. Za A v Almaře, za B v Poličce, za C v Šuplíku, za D v Zásuvce. No tak teďka I don't chápat celkem. Počkej, a tak teďka, what the fuck? No počkej, teďka jsem celkem jako confused. Neznám a nevím co jako, OK. 50 na 50 si asi nedáme, já bych si dal asi publikum. OK, říkej v Poličce. Tak dáme v Poličce, OK, je to správně. A tak tady to bych teda nevěděl, to mě celkem zaskočilo, tak. Třetí otázka za 2000 korun. Kdo byl na přelomu 2. a 3. tisíciletí považován za nejbohatší osobu na světě? Za A Bill Gates, za B Alžběta II, za C Viktor Kožený, nebo za D Michael Jackson. Já tady znám Alžbětu II a Michael Jacksona. Bill Gates mi, no, nic neříká, Viktor Kožený už vůbec. Hele, zkusím Michael Jackson. OK, je to teda Bill Gates. OK, vyhráli jsme 1000 korun. Děkuju, dáme novou hru, OK. Kdo byl prvním prezidentem Československé republiky? Edvard Beneš, Barack Obama, Clement Gottwald nebo Tomáš Garrigue Masaryk? Československá republika, tak tady to je asi jasný, je to náš Tomáš. A je to samozřejmě správně. Jinak, kdo by si chtěl tady tu hru taky zahrát, máte teda v popisku videa, určitě vám ji tam dám, jinak tady to není žádná placená propagace nebo reklama, jen tak mi prostě napadlo si tady to zahrát. A pokud se vám taky líbilo, je mi tady třeba 200 lajků, mohli bychom si zahrát něco dalšího. Otázka z druhá, za 1000, jak se nazývají pohyblivé schody? Za A elevátor, za B eskalátor, za C eskimo nebo za D eskapáda. Tak tady asi víme, jo, každý byl v nějakým tom větším nakupovacím hauzu a tam se určitě nacházejí tyto eskalátory, takže určitě to za B eskalátor, jo. OK, druhá otázka je za náma, jdeme na třetí otázku. Jaký máme nos? Máme na něm podle přísloví Hejla. Tak Hejla tam máme, říkáš, jo. Jako, já jsem to slyšel asi taky jednou za život. Za A křivý, za B rozbitý, za C červený obmrazu nebo za D stuhlý. No, ale zkusíme si mít otázky. Který známý herec hrál vědce ve filmu Návrat do budoucnosti? Jo, tak tady ten film jsem přesně neviděl. Tom Hanks? Michael J. Fox, Christopher Lloyd nebo Keanu Reeves. No, lidi, abych řekl pravdu, nevím, takže dáme opět nápověda publika. A říkají, že tam hrál ten Lloyd, OK. Dáme teda Lloyda. Budeme jim věřit, ale použili jsme bohužel dvě nápovědy, což se nám nepovedlo. Takže jsme u čtvrté otázky bez dvou nápověd, dobře. Světelný rok je jednotkou světelného toku, za B rychlosti, za C času nebo za D vzdálenosti. Jo, světelný rok, jo. Času tam by neměl být určitě, rychlosti tam taky ne.
Vzdálenosti ne, já bych dal asi světelný tok, hele, nevím, dáme světelný tok. Ty jo, je to vzdálenost. Dobře, máme tady třetí hru, teď už se snad dostaneme, kámo, vždycky jsme vypadli na takový jako divný otázce, jako kterou si řeknu logicky a stejně to tak není. Dobře, jdeme, teď bych se chtěl dostat aspoň na osmej zachytnej bod, jo. Na, ne, to není zachytnej, ale prostě na osmičku. Na zimním stadionu obvykle neuplatníme. Za A puk, za B míč, za C hokejku nebo za D brusle. Ano, puk, hokejku a brusle samozřejmě využíváme k hokej, takže dáme určitě míč, protože prostě s míčem na led. Tam by to asi nebylo moc good. A jdeme na druhou otázku za tisícovku. Jaká je nejvyšší hora na území České republiky? Za A Králický sněžník, za B Sněžka, za C Klínovec nebo za D Lysá hora. Tady každý ví, že Sněžka s výškou 16, myslím 3, je nejvyšší horu České republiky, takže je to určitě za B Sněžka. A samozřejmě, že by to teda měla být, jakože je. Tak hele, jo, jdeme na třetí otázku za 2000 korun. Dcera Mačina dcera Mačina bratra je vaše. Počkej. Dcera... Kámo, tak počkej, moment. Jasný, moje mama má bráchu a ten brácha má dítě. No, tak to by měl být... sestřenice, no. Jasný. Někdy se do toho úplně zamotám, ale potom, když si musím postupně rozebrat, tak to pochopím. Čtvrtá otázka z 15 za 3000 korun. Které z těchto slov není vzorem pro posatné jméno české mluvnice? Za A píseň, stroj, váha nebo moře. Budou to asi všeobecně, jak u rodu mužského, ženského, středního. Píseň je teda v ženským, stroj je v mužském neživotném, moře je ve středním a nemáme tam váhu, takže je to za C váha. A myslím, že tato hra je zatím mega dobře rozjetá, jelikož jsme u páté záchytní otázky, máme zatím všechny odpovědi a jdeme si ji přečíst. Který lidský orgán produkuje moč? Za A žlučník, za B ledviny, za C játra nebo za D slezina. Tak tady asi vonič, tady, no vlastně voničem, no, tak tady to by asi měl vědět asi každej, že vlastně ledviny s, nebo ledviny produkují moč, takže dáme tedy za B ledviny a samozřejmě je to správně a máme teda záchytný bod, jdeme na otázku za 7500 korun, kterou evropskou zemí neprotéká Dunaj? Jo, tak Dunaj říkáš, ty vole, no. Tak teď si počkej, kterou evropskou zemí neprotéká Dunaj? Dunaj je hodně dlouhá řeka, jo. Za A rumunském, za B maďarském, za C švýcarském a za D slovenském. No pěkný. Tady jsem asi teďka celkem z hlavy namydlanej. Abych řekl pravdu. Tak počkej. Dunaj. No hele, tak tady asi použijeme první nápovědu. A bude to nápověda publika. No. Maďarském a švýcarském. Já jsem si Švýcarsko myslel, protože Švýcarsko je jakože celkem daleko od těch, nebo není zas až tak daleko, ale jako chápeme se, je to celkem dálka, protože, no, prostě tady ty tři země mi tak jako nějak seděly, a to Švýcarsko, OK. Označíme teda Švýcarsko, budeme jim věřit. A jo, je to správně, dobrý. Většinou tady ta rada je vždycky správná. Tak hele, jdeme dál. Jak se jmenuje zařízení, které pomáhá identifikovat vítěze například při dostizích? Otázka za 10 000. Za A fotomontáž, za B cílová fotografie, za C závěr, za D zvětšovač. Jak se jmenuje zařízení? Fotomontáž, to je koláž, dejme tomu, že prostě dáte několik fotek dohromady. Závěr, to bych asi nedal, já bych dal nejspíš cílovou fotografii. Jestli jsem magor, tak jsem magor. A jako dává mi to asi největší smysl. Označíme to. Je to správně, ještě že tak. To bych se teďka tady hodně strapnil, OK. Otázka za 12 500 korun. Osmá otázka z 15. Albrecht z Valdštejna odstoupil ze služeb pro krále. Takový pocit, že právě začíná taková špatná chvilka. No. Albrecht z Valdštejna. Něco mi to říká, kámo. Ajuta! Kámo, no.
Dějepis není moje úplně nejsilnější stránka, protože já se vždycky naučím látku, dám to za jedna, ale jako, že bych si to pamatoval, to asi úplně ne. Za A Josefa II., za B Leopolda, za C Karla V., nebo za D Ferdinanda II. No, abych byl upřímný, ty jména znám samozřejmě, ale nic mi to neříká jako nějaký Albrecht z Valdštejna. Teď přemýšlím, jakou nápovědu použít. 50 na 50 asi nedáme. Že bychom použili pana, no, samozřejmě, teď já se potom svojenu. Prostě použijem tu nápovědu, která vám prostě řekne, co to je. A nebo prohodíme otázky, já si použiju... No, asi takhle. Myslím si, že je to Dčko. OK, dáme Dčko, dáme tady na... Na Einsteina, jo. Na Einsteina by to mělo být. Ano, je to teda správně. 9. otázka za 15 000 korun, jsme tady. Kniha Ernesta Hemingwaya, Komu zvoní hrana, se od jeho ostatních knih liší tím, že... Počkej. Takže, kniha Ernesta Hemingwaya, nevím, jak se čte tady ten blázen, to je prostě nějaká knížka nějakého spisovatele, Komu zvoní hrana, se od jeho ostatních knih liší tím, že je nejdelší, za B je, není dokončená, za C je nejkratší, nebo za D je nejstarší. Já bych osobně typoval, nejkratší by to nemusel, asi to nebude nejkratší, protože většinou se tady řeší nedokončená nebo nejdelší, a nebo ještě nejstarší, no. Lidi, tak tady zkusím dát 50 na 50, doufám, že mi tam vypadne, je nejkratší, a není no kámo, prostě, ne, nejkratší bych si tam přál, prostě Bčko a Dčko by zmizelo, zkusíme. Jo. Samozřejmě, zůstalo tam to, o čem si prostě nejsem vůbec jistý, je nejdelší a není dokončena. Kámo, a teď je to tipnutí, jestli se dostaneme na 10. otázku nebo ne. Mě ta knížka vůbec nic neříká. A od jeho ostatních knih se liší tím, že je nejdelší. A nebo, hele, zkusím, že není dokončena. A je nejdelší knížka. Tak jsme vyhráli lidi 12,5 tisíce korun, což je asi dobrý. Jo, přece jenom, jsou tam otázky, které jsou, asi tak do té páté otázky bychom to mohli dát bez té nápovědy, protože tam jsou ještě otázky, které bych měl dávat. A potom se tady začnou míchat nějaký prostě random otázky, které vůbec nevím. A jo. To bylo teda pro dnešní lidi všechno, pokud byste si tady tu hru chtěli zahrát, v popisku videa máte odkaz, klidně mi napište, jak dopadnete vy, na kolikátou otázku jste se dostali vy. Já jsem se teda dneska dostal teda na 9. otázku, tam jsme bohužel vypadli, takže jo lidi, mějte krásně, dej like, odběr, sdílej a zase někdy, ahoj.